Ahoj, já vás zdravím tady, Pedro. Vítám vás u dalšího dílu našeho Let's Play ze hry Minecraft. Dneska už je to díl číslo 389 a dnešní díl bude extrémně zajímavý a doufám, že se vám bude líbit. A hlavně doufám, že pokud se vám bude líbit, že dáte lajky, třeba možná dneska u dnešního dílu překonáme 10 000, jsem na to moc zvědavý. Na dnešní díl jsem se připravoval několik hodin, protože jak asi z názvu videa poznáte, tak mám problém. Mám problém s mým světem, můj svět je rozbitý, můj svět aktuálně jak je, tak umírá. A do budoucna nejde tady ten svět hrát a my musíme udělat všechno možný a nemožný k tomu aby jsme tady ten svět dostali do nějakých rozumných kolejí. Je to z toho důvodu, jak už jsem si stěžoval několik dílů v předchozích videích, nebo několik předchozích videích, že můj svět se začíná doslagovat. V podstatě i pár lidí, kteří si ten svět stahlo, tak měli obrovský problém s tím vůbec tady ten svět rozjet. Jo? A já potřebuju, aby mě tady FPS držely na nějakých 60 FPS, abych mohl prostě natáčet 60 FPS. Teď třeba 60 FPS mám, ale jakmile se rozběhnul a začal rozlížet, tak to dropuje na nějakých 39, 30, něco takového. Je to z mnoha důvodů, který jsem probíral s mnoha lidma, a v dnešním díle se pokusíme nějakým způsobem ten náš rozbitý svět trošku opravit, trošku udělat některé věci a změny, které by tomu mohly pomoct, tomu lagování. A když tak samozřejmě budu rád, pokud máte vy nějaký nápad na to, jak tady ten svět jako odlagovat, jak, co by mohlo pomoct, co by třeba bylo dobrý, ale poprosím jenom nějaký ideálně lidi, kteří tomu opravdu rozumí, ne, aby tam psali nějaký blbosti. Tak vámi dejte vidět, mega mi to bude zajímat a myslím si, že tomu teďkon dva díly, bohužel, bude muset věnovat. A jeden z hlavní, jedna z hlavních věcí, kterou jsem udělal, je ta, že jsem snížil počet Entit. Když se podíváte na čtvrtý řádek, pátý řádek, od zhora vlevo, tak tam vidíte, že mám 516 Entit tady všude možně, což je poměrně hodně. I proto jsem tady poměrně dost zredukoval ty ryby, jsou v podstatě jenom tady v té přední části, v té zadní části ty se nějak zhlukly tam dopředu, to ne, že bych je tady všechny vyzabíjal, ale prostě se zhlukly nějak dopředu, takže aktuálně v akvárku mám třeba stovku ryb, možná i míň, možná ještě nějaký zredukuju, protože ty entity dělají jako poměrně velký problém, takže já jsem tady prostě takhle plul a párkrát jsem je takhle prostě sejmul, pár jsem jich prostě takhle dal pryč, úplně nahodilé, vůbec jsem neřešil, jaký je to druh, nebo co, nebo jaká je to ryba, prostě akvárko, byl jako super pokus, bylo to jako fajn, byla to sranda, ale bohužel prostě to nemůže fungovat, protože ten svět potom není hratelný. A co si budeme povídat, je mnohem důležitější, aby ten svět byl hratelný, než aby jsme tady měli tisíc ryb v akváriu. Že v tu chvíli, kdy máme tisíc ryb v akváriu, ale ten svět si normálně nezahrajeme, tak to vlastně postrádá smysl. Takže zredukoval jsem poměrně hodně tady ty ryby. Uh, myslím si, že. Jak říkám, teď těch tam do stovky, to je první věc. Další věc, kterou budeme dělat, kterou budeme stavit v příštích dílech, je to, Kterou chci dělat i dneska, tak je to, že budu muset stavět přeplňovací sklad. Je to z toho důvodu, že můj aktuální sklad je absolutně naštocovaný prostě itemama a věcma. Je to strašně přeplněný a já potřebuji udělat něco. To nebude projekt vyložený kvůli optimalizaci, ale kvůli tomu, aby, abychom ulevili tomu skladu. Ale tady dole vlastně potom jak je sklad, tak tady já už to mám připravený, mám takovou díru předkopanou, to budeme stavit pravděpodobně v příštím díle, tak tady takhle bude přeplňovací sklad, což má tady z té poslední čestky, povede takhle dolů, nějaký, nějaký, ten tady budou základní filtry a třeba kameny a takovýhle věci tady prostě budeme filtrovat, aby nám to trošku zase zlepšilo, zlepšilo ten sklad, protože aktuálně je to hrozně moc, i když se podíváme tady, tak vlastně mi sem přijíždí brutálně moc jako itemů, a je to, jo, na to, jak funguje ta Iron Golem Farma, je to jako, v podstatě až bych řekl neúnosný, jo, a tady ty všechny hopry mám naplněný, ale dneska, dneska budeme dělat jednu velmi zásadní věc, která by nám měla v optimalizaci pomoct, uh, farma, doufám, měla být vypnutá už za chvíli, sice to je cvaká, ale, je moment, už vím, co tady cvaká, už vím, tady frér, tady cvaká, no a to je zrovna věc, který se dneska budeme věnovat, protože bavil jsem se s Medikem, což je týpek, který se tak nějak stará o chod serveru, který už jste viděli, z toho jste viděli spoustu videí, mimochodem v příštím týdnu bude vycházet video tady z toho serveru a ten mi říkal, že je poměrně velký problém, pokud máte plný hopry, nebo že on s tím má takový zkušenost, že když jsou plný hopry, takže to prostě dělá problém. Takže já budu muset tady udělat velké úpravy, tady toho našeho automatického vypejkacího systému, protože když se podíváte, tak tady je jako brutálně moc plný hoprů, který aktuálně možná se, a ty hlavně všechny ty hopry fungují, protože přes všechny tady ty hopry se jako posouvají itemy, což vlastně není dobře. Takže dneska se vrhneme na to že zkusíme skrhnout ty entity, což znamená, že půjdeme do vesnice, tam trošku snížíme jako počty vesničenů a tak, což už jsem tak trošku dělal, ale hlavně v podstatě absolutně rozbijeme naší výpekárnu, necháme tam jenom nějaký basic základ a celý to budeme muset překopat. A ještě jedna věc, která by mohla pomoci, je ta, že vlastně i, i tady, i ten framey jsou brány jako entity, což znamená, já jsem se rozhodl, že v rámci toho, že budeme upravovat sklad, tak taky odstraníme tady, tady i ten framey. Měli bychom to vidět na té F3, že vlastně, ty, že když odstraním ty i ten framey, že by měly klesat ty entity, jo? můžeme to zkusit, teď jich tam bylo nějakých přes 500. A uvidíme, když odstraním tady to, jestli to nějakým způsobem klesne a pomůže, protože i ten frame, jo, vidíte to, už to klesá. Jo, což má tady ty zbyteční i ten frame, byť díky tomu teď vím, kde co je, tak já je vlastně nepotřebuji, protože já budu všechno tohle přesouvat dolů po to skladiště a tam jich tolik těch i ten frame potřebovat nebudu. Což má primárně teď odstraníme item ten frame, abychom odstranili nějaký entity, protože tady ty i ten frame jsou prostě zbytečný, takže. Tady ty dám pěkně pryč. Bude to takový trošku náročnější, jo. Na, bude to, jako reálně to bude fakt náročný to dnešní video nějakým způsobem střebat, protože je to, nestajíme nic nového, nebudujeme nic nového, ale je to extrémně důležitá věc, protože aktuálně mám fakt brutální problém. Můj svět jako v podstatě, nechci říct, nefunguje, ale má výrazný jako vážný problémy a my se chtě nechtě na to budeme muset zaměřit, což má drtivou většinu i ten frameů, pokud to nebude nutný. Vyměníme za cedulky s nápisem, to je první věc. Odstraníme co nejvíc i ten frameů půjde. Všechny ty zbytečné i ten framey, které tady třeba máme, tak se pokusíme dát dolů a teď si můžeme podívat, že entity už klesly o 50. Jo. Chtěl bych se dostat na nějakých 350 entity, když tady budu, což by mohlo pomoct uvidíme. Uvidíme, jak moc to pomůže nebo nepomůže, ale tady každopádně i ten framey nebudou. Stejně tak i ten framey nebudou tady. Opět další velmi zbytečná věc, že má i ten framey tady odstraňuju. A budeme doufat, že to půjde. Mimochodem, když si někdo zkoušel stahnout můj svět, nevím, jestli jsem to říkal, tak si musel první dát většina lidí kill na všechny ryby nebo na entity. A v podstatě jim ten server běžel na 11-12 FPS, jak drtí většině lidí, co to stahovali. Takže není to tím, že mám špatně nastavený komp nebo tak. Byť samozřejmě budu podnikat i nějaké kroky v tomhle, v tomhle směru, aby, aby ten můj komp byl lépe jako optimalizovaný a připravený na to, ale. Primárně potřebuji opravit ten svět, protože už Minecraft jako takovej vlastně, když to řeknu jako blbě, tak nezvládá to, jak moc je to tady náročný. Jo? Takže my potřebujeme si poradit s letím. A další věc, která na pořadu dne, je ta, že si tady udělám nějaký cedulky. Udělám si jich poměrně dost. To je možná málo. Udělám si jich ještě víc, tak to by tak to mohlo stačit. A půjdeme tady upravit naše tady tu věcičku, což jsou náš automatický elektorový systém, kde zase máme zbytečně nevím kolik item frameů, není to nutný, tu, podle těch lahviček já to stejně nepoznám, stejně na ní musím namířit a podívat se, že to je speed. Tím pádem, když tam budu mít cedulky, bude to mnohem lepší a zase je to o nějakých 40 entit jako míňo, což má už teď jsme na 412, takže uh, užijte si timelapse teďkon, já jdu dát nějaký timelapse, nebo to střihnu, uvidím ještě, ale prostě jdu dát všechny, vyměnit tady všechny ty item framey, všechny tady ty, ty za klasické cedulky, takže jdeme na to. OK, tak lahvičky už mám nějakým způsobem přepsaný. Myslím si, že to je úplně v pohodě, Night Vision Invisibility. Myslím si, že to je možná i lepší, než tady mít ty item framey. Jinak aktuálně jsem teda na nějakých 350 entitách a musím říct, nevím, jestli se mi to zdá, že ten svět už teďkon, díky tomu, že jsem nějakých ty 150 entit odstranil za dnešní díl, takže už funguje trošku líp. Já každopádně ještě odstraním tady to všechno, protože si myslím, že opět je to zbytečný, což znamená, tady místo toho prostě napíšu, jenom že tam je gunpowder, jo, gunpowder, já nevím, jestli to píše, doufám, že to píšu správně, možná já to píšu blbě, gunpowder, píšu to dobře, a takhle úplně stejně napíšu všechny tyhle ty věci, protože, jak říkám, cedulky nejsou braný jako entity, což znamená, že to funguje mnohem líp, tady to je, počkej, tady to je. Glowstone Dust, Glowstone Dust. A takhle to všechno ještě, Glowstone Dust. Takhle to všechno ještě připíšu, abychom to tady měli upraný. Stejně sem zase tak často nechodíme. A myslím si, že to je jednoduchý. Tady to je v podstatě jenom kvůli tomu, abychom viděli, co je třeba prázdný. Že víme, že Pufferfish jsou teďko, no, Pufferfish, nebo jak se to jmenuje, jsou teďko pryč, Netherwarty jsou teďko pryč, takže to můžeme doplnit. Ale už teďkon, už teďkon lidi, je to fakt strašně zná. Takže já jdu dodělat tady ten zbytek a pak se vrhneme ještě na další věci. Ty krásy lidi, mám to hotový. Musím říct, že mi to dal teda docela zabrat, nečekal jsem, že mi to bude takhle trvat, ale na druhou stranu si myslím, že to fakt pomůže, protože těch entit už tady máme nějakých 350. Navíc jsem si vzpomněl, že já vlastně mám ještě ty i ten framey tady, i ten framey tady, takže jsem to přepsal i tady. A snad by to mohlo pomoct. Tady teď slyším někde nějaký slepice, což mi trošku jako štve. Ale nejsem si jistý, jestli tady někde mám jako farmu na slepice, možná tady nade mnou něco jako je. Ale tím pádem by to mělo být v pohodě. Já jsem tady ještě chvíli dal filtrovat tady ty věci, které jsem z toho vzal, ale to necháme zatím být. A hlavně mi tady trošku si myslím, že teď bude dělat bordel tady to, kde to pořád ještě doplňuje. Tady to v podstatě nemá ještě doplněný, tady už to má, tady už to taky má, což znamená, že teď to začíná tady doplňovat a už mu chybí jenom poslední dvě. Takže by to mělo být hned. No a mezi tím, mezi tím lidi si dáme krátký time protože já potřebuji nějakým způsobem ještě je upravit naší vesnici. A naší vesnici musím opravit tak trošku lávou, i když už jsem si tam jako svůj pověst trošku zničil. A je to z toho důvodu, že jsem tam ty golemy za kamerou zabíjel prostě mečem. Takže já si budu muset svoji pověst trošku jako napravit nějakým obchodováním nebo tak, ale teď to nemám vůbec v plánu. Teď mám jen v plánu odstranit nějaký postele, aby tam bylo méně golemů, aby tady obecně bylo méně entit, aby tady bylo méně vesničanů a aby tady bylo lépe dýchatelno. Takže. Užijte si genocidu a <laughs> užijte si vyvražďování vesnice a jdu na to. Jo, já si myslím, že jsme tu vesnici zredukovali docela dobře. Jinak já jsem sválně odstranil nějaký postele, protože ty Golemové i ty vesničení se množí na základě postelí. Těch postelí jsem tady nechal fakt jako minimum, což znamená v každém baráku jsou v podstatě dvě. Vyvraždil jsem všechny takový ty nemohoucí uh, vesničany, které by tady měli být. A to si myslím, že co se týče entit, tak to je jako úplný základ, který můžeme udělat. Víc už si myslím, že opravdu udělat jako tady proto nemůžeme. Protože jsme fakt odstranili drtivou většinu ryb, ať už to se týká našeho Jezírka tam, ať už co se týká našeho, našeho uh, chlíva na všechno, nebo takový tý místnosti, kde máme zvířetníku, kde máme v podstatě všechno. A teď už jediný, co nám vlastně chybí a co musíme udělat, aby jsme to trošku podpořili, aby jsme to trošku zlepšili, je to, že zkusíme nějakým způsobem minimalizovat ty hopry, minimalizovat naplněný hopry. A to je trošku věc, která si myslím, že dělá trošku i problém u mě v klasickým, v klasický base, protože fakt ten náš, ten náš systém není úplně jako přívětivý, co se týče plných a neplných hoprů, takže dneska ho na 99% rozbijeme, uvidíme, jak moc dobře ho stihneme postavit zpátky, ale moc se tím nejsem jistý. Další věc, kterou pravděpodobně udělám, je ta, že ještě s nefunkčním naší farmu na slime která je aktuálně jako totálně zbytečná, a jak slyšíte, těch slimeů je tam fakt pořád jako hodně, tak to si myslím, že je možná další věc, která zbytečně jako zatěžuje svět. protože když se podíváte, tak co se týče slimeů, tak já jsem na tom fakt jako hodně v pořádku. Můžeme se i podívat, kolik vlastně slimeů už mi teď přišlo. Tady to pořád ještě, to tady máme tolik slime bloků, jasně, můžu, nebo já to nechám na tu jednu, tu, jo. ale mrkejte na to, když se podíváme sem tak tady v tom je 6 slimeů, tady nic, tady nic, dobře, nic, jo, tohle to všechno mi chodí automaticky, jo. Tohle všechno je přijde, tady je další slime, tady je 44 slime bolů. jo, to železo, to je prostě, to je jako masakr, já skoro i přemýšlím, že tu moji farmu taky trošku jako z, z horším, nebo z horším efektivitu té mojí farmy, protože je to fakt jako masáž. Asi první věc, kterou uděláme je to, že vypneme tady to doplňování té farmy který je jako totálně zbytečný, což znamená tady to celý, tady já můžu dát třeba tady tu torčku jenom zatím pryč, necháme to bait, necháme to rozbít, tady to třeba takhle odkopnu, ať to je úplně v pohodě a necháme tady ty prostě hopry zatím naplněný. Případně my to budeme muset udělat tak, že tady ty všechny hopry vlastně vyprázníme. <laughs> ty jo, regulérně mi zbyl snad poslední prázdný shulker box, který už je teď plnej a myslím si, že mám všechny shulker už plný. Hele, plnej, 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 plnej. Teď ještě můžu tady odstranit tady to, v tom jsou taky nějaký bambusy. A teď to musíme přesunout někam nahoru. Tak ho mám oběd prázdný, což znamená, že se do nich zase vyjde hromada věcí. A já jsem si řekl, že nebudu pokračovat tady těma čestkama, protože tady mi úplně ty bambusy jako nevaděj, tady mi to nedělá problém. Naopak je dobrý, že oni pořád pojmou nějakým způsobem nějaký bambusy, že to není ještě úplně ultra narvaný. Takže teď se vrhneme spíš na to, že zase trošku vyprázdníme další hopry a v podstatě rozkopeme tu naší farbu nahoře. Jo. Vím, že tohle je trošku barbarský, protože jsem to stabil poměrně nedávno, ale jak jsem říkal, Tady, tady, není jiná šance, není, není, bohužel možnost to nějakým způsobem jako udělat trošku jinak, možná líp, možná hůř, nejde to. Je s tím tady prostě problém a ten problém já musím vyřešit a ten problém já vyřeším prostě jednoduše tím, že tady prostě to musíme udělat trošku jinak. Uděláme to pomocí, pomocí minecartu, už to mám vyzkoušený, postavil jsem si to, nebo zkoušel jsem to postavit i za kamerou v kreativu a všechno to funguje mnohem líp. Je to z toho důvodu, že nebo respektive dá se to nastavit tak, aby tady ty hopry v podstatě zatím byly, uh, byly prázdný a aby to rozsortovalo hezky pěkně všechno pravidelně. Díky tomu, nebo kvůli tomu musíme použít tady na tu formu právě tady klasicky kolej, protože ta kolej to rozveze pravidelně. Když bude tady jezdit vozejk, tak to rozveze pravidelně, když to ty odní, vodní proudy naplnili tady ten pak tady ten dokud nebyl plný a vlastně postupovali takhle, dokud všechno nebylo plný a to bylo už základu špatně. Takže tohle my se teď potřebujeme zbavit. Já jsem to nakonec trošku upgradenul, protože jsem si říkal, že skládat to všechno do šalku a pak zase zpátky vlastně nedává smysl. Takže jsem se rozhodnul, že to udělám takhle. Takhle jednoduše, že v podstatě vždycky vyskočím sem, nevyskočím. Že vždycky prostě vytěžím kus, to pozbírám a pak to odnesu zpátky do nějakých čestek, který na to máme přímo jako vyfiltrovaný. Tady teď mi to takhle projede, což jako nevadí. Tady teoreticky taky můžu udělat, tady to můžu celý odkopnout, že jo. Tady to potřebovat nebudeme. A tady budeme mít jenom bambusové čestky, ve kterých bude vyloženě prostě a jenom bambus. Tak, tady to máme každopádně hotový. Tady dole je co? To je přívodní z toho toho, jasně, z farmy na krávy, tak to tady vlastně spadne, to je tady to. Tady to teďko nepotřebujeme mít takto, to má tady to můžu dát takhle pryč. Tady teď můžeme klidně dát nějaký takhle jako ten, ať tady máme trošku předěl. Ne tak tady, tady vlastně já tohle to nepotřebuju teď. Tohle můžu dát pryč. A ty pry, které tady byly, tak ty sem v podstatě můžeme vrátit. Ty tady budeme potřebovat, protože díky těm, díky těm potom tady můžeme doplňovat standardně tady ty čestky, že jo, to je, to je jasný. Ty čestky nebo ty furnejsky jsou plný, což je dobře, což je hodně dobře, ty klidně necháme plný. Tady to klidně můžeme nechat takhle, jak to je, ale teďkon, teďkon já tady vlastně vrátím nějaký bloky, který tady když tak seženu někde. Možná tam dáme, možná tam dáme moje oblíbený cobblestoneový bloky. A to z toho důvodu, že cobblestone většinou, když vidím, tak si říkám, jestli na něm není restone. Už to mám takhle jako najetý, takže tady dáme... Jo počkej, já tam vlastně nepotřebuju takhle dávat, já potřebuju ty... Já potřebuju tady hopry, a ty hopry tam vrátíme, že jo? Do každý tý, do každý tý furnejsky bude takhle směřovat hopr znova, ale ten hopr bude už prázdný. Jo, stejně jsme je potřeba vyprázdnit, takže teď tady pěkně takhle půjdu a do každého toho hopru, do, každé každý tý furnejsky nasměruju, hopr. Mimochodem, je to neuvěřitelný, ale teď mi na stouply FPS na 120, teď mi teda zase troply na 60, ale drží se mi na těch 60 vypadá to, že opravdu tady to vyprázdnění těch hoprů a to redukování těch entit jako pomáhá, protože už teď cítím, jak mi ten svět jede líp, jo. jedna z věcí, kterou tady budeme muset zachovat, je tady, tady, to plivátko, ale jedna z věcí, kterou tady nebudeme muset zachovat, je ten dopravní tunel tam, takže to je všechno v pohodě. Tady to takhle zdáme, tady to ještě zatím nechám, protože si myslím, že tohle teď ještě nebudu potřebovat, i když si myslím, že do budoucna, jo. A jednoduchá věc, teď tady vlastně uděláme, takovou jako odbočku, tady bude zastávat a tady pojede potom dál, což má tady já potřebuji udělat nějakou propojku, tady potom pojede dál a dojede sem a tady to, tady to jakoby vezme. OK, to je v pohodě, to zvládneme. A další věc, kterou já potřebuji udělat, je ta, že tady ten vozejk nějaký, který tady bude se, bude, se bude, plnit. Což znamená, já si vezmu tady jeden minecart a udělám to tak, že tam do toho minecartu, nebo respektive do čestky nad tím, což znamená, že já tady klidně tady ten vlastně tunílek můžu nechat, tady to akorát nasměru trošku jinak, tady ten dropr na směru nahoru a je to z toho důvodu, že nad tím droprem bude takhle čestka, do který on pak bude plivat ty itemy, ta čestka teďka nepůjde otevřít, ale takhle už jo, do téhle čestky tý česky on bude plivat ty itemy a tady pod to, já ji potřebuji ještě vejš, já ji ještě o jednu vejš, ty doufám, že to tady nebude vadit, ale nemělo by, Tady si to takhle ještě odkrojím, takto. Přidáme ještě jeden dropper, to je v pohodě. To zvládneme. Vysvětlím vám hned, jaký je vlastně, jaký je plán tady, nad tím, tady za tím. Jo. Počkej, takhle si to potřebuji dát. Ne, mám to správně, jo. Tak ještě jeden dropper. Ten dáme takto. Ještě o jeden vejš. A počkej, tady vyskočím takto. Takhle. Tak, na to dáme tu čestku. A z té čestky, ta čestka tady ta je vyloženě jenom zásobovací, aby byla nějaká zásoba těch itemů, což znamená, aby tady ta čestka se nějakým způsobem plnila. A tady pod tou čestkou bude takhle vždycky přijede vozejček a spod té čestky do toho vozejčku, očkejte to nám možná takhle pryč, spod té čestky do toho vozejčku bude takhle směřovat hopr. Což znamená, vždycky když přijede ten hopr s tou čestkou, tak se tady začne plnit a do určitý míry, dokud bude to naplněný, což vám ukážu potom, jak se to zapojí, tak tady bude stát, což má ten se úplně naplní a pak tady jenom bude přejíždět a bude doplňovat. Tady se standardně otočí, to je jako jednoduchý, tady na tom není ani nic potřeba, co, jako, co řešit. Takže to máme první věc, kterou potřebujeme udělat. A my potřebujeme udělat pár dalších věcí navíc, kterýma tady ten celý systém jakoby trošku ovlivníme. My potřebujeme udělat to, aby tady ten vozíček jednak poznal, kdy má, zajet, kdy má začít jako doplňovat. Budeme to brát z té poslední čestky, z té poslední čestky, podle toho, kolik bambusů tady bude, a tady ty hopry vlastně dáme pryč a ty krajní hopry do toho budeme směřovat, že tady povede jenom jako jedna cesta, jo. Nevím, jak moc tohle to asi pomůže, ale tak dobrý, ušetřili jsme pár hoprů tady, jo, že tady teď ten hopr bude směřovat do tohohle, tady ten hopr bude směřovat do tohohle a tady to už můžeme nechat bejt. A můžeme dát dřevo nebo kámen, to je úplně jedno. Zatím sem dáme třeba kámen takhle. Bude to fungovat úplně stejně. A teď já potřebuji udělat to, abych snímal signál tady z toho, tady z toho, tady z té furnejsky. Eh, pravděpodobně třeba někam sem. A podle toho, kolik tam bude bambusů, tak se to bude ovlivňovat. Což znamená, já si tady teď vezmu čtyři ty, čtyři, eh, čtyři redstone dusty. A ona jakmile je plná, tak to je čtyři redstone dusty. A jakmile to trošku klesá, 48, tak to tam ještě je plný, počkejte, já potřebuji se dostat nějakou, nebo 5 by jich mělo být těch redstone dustů, teď si upřímně nejsem jistý, prostě potřebuji najít tu ten uh, správný čas, kdy dostane tady ten vozejk, impuls, což tady budeme muset nějak pohrotit teda, tady to je trošku jako našťochaný, Tady to možná bude trošku problémek, abychom to tady nějakým způsobem zvládli. Možná, že to budeme muset dát trošku dál, což znamená, že já to tady trošku ještě upravím. Tady to dám pryč. Což má teď tady ten dropper bude střílet i temi tady do toho. To si můžeme i vyzkoušet, když tady dám nějaký bambusy. A dám mu teď nějaký impuls, tyjo, který potřebuji dát třeba tady tou torčkou. Tak ono střelí sem, jo, což má tohle to funguje. Necháme to tak, že tady uděláme takhle zarážku, a vlastně ten hopper bude směřovat tady dolů, do tady toho vozejku, takhle. Jo, což má teď by to mělo být tak, že uh, tady budeme mít trošku prostoru, aby nějakým způsobem jsme zvládli spouštět uh, tady ten, tady ten blok, což znamená, já potřebuji teď přivíst, jo, <laughs> jako nebude to jednoduchý, potřebuji přivíst signál tady vlastně do tohohle bloku. A tuším, že jakmile tam bude nějakých 52, ještě ne, 53, ještě ne, a 54 už to udělá. 54, ještě taky ne, tak 55. Ha, 55. Jakmile tam bude 55. bambus, tak se rozsvítí pátý. Zajímalo by mě ještě, když bych to dal úplně plný, se rozsvítí i to poslední. Ne, nerozsvítí. Což znamená, že jakmile tady bude vlastně 55 bambusů, tak se to rozsvítí. Což znamená, jakmile to klesne pod 55 bambusů na čtyrku, tak tady to se vlastně zapne a pojedete, což znamená, že tady to potřebujeme nějakým způsobem invertovat. Já tady dělám jednu zásadní chybu. Já to nechci brát tady z toho bloku vlastně. Já to potřebuji brát z toho vedlejšího, z toho prvního, protože ten první se většinou doplňuje nejvíc a nechci, aby se stalo to, že tady ta první furnejsa bude přeplněná a tady ta poslední bude nedoplněná. Což znamená, já to budu brát tady z té furnejsky. To je první věc, kterou jsem chtěl udělat. Což znamená, já to budu brát tady do toho, takhle. Můžu jít dát takhle sem, teoreticky, když to možná bude blbý. A tady budu potřebovat Tady budu potřebovat nějak jec, že jo? Fú, OK, lidi, možná jsem to nějak vymyslel. Vymyslel jsem to tak, že teď tady ten, uh, tykrásu bude to těžký, ale tady ten komparátor poznává tady z té čestky, podle toho, jak je tady, tady z té forny, jak je naplněná, jde do tady toho bloku. Což znamená, že teoreticky by tady ten měl propouštět pořád a měli by propouštět jako všechny. Ne, tady ten nepropouští. Ale tady ten, jo. Což je trošku blbý, že já bych potřeboval, aby propouštěl každý, a tady ten nepropouští. Uh, Jednoduché řešení, tady, tady posuneme vlastně ty hopry, že jo? Ono tady ten hopr muset posunout tak, že to vlastně, že tu cestu neuděláme středem, easy shit, mám to, mám to vymyšlený. jo, tu cestu, tu cestu budeme mít takhle z boku, jo? Což má tady do té čestky, to je úplně jedno, jestli to pojede zprostředka nebo ne, ale tady do té čestky to pojede takhle ze strany, což má tady to bude směřovat všechno do tady toho, tak to. A tady z to bude směřovat sem, což má, ty itemy půjdou tudy, sem a tudy sem, půjdou rovně. Tím pádem tady to nebude nic blokovat, kamkoliv cokoliv spadne, tak to vlastně dojede do té čestky, což je v pohodě. Mohl bych to klidně udělat tak, že tady prostě bude blok a dáme sem normálně dast. Bude tady normálně dast. A je to z toho důvodu, že jakmile to bude plný, tady ten, uh, ta furnejska, těch bambusů, tak to nebude spouštět doplňování. A tady bude automaticky zapnutý doplňování tady to, co má ten vozejk, který bude tady, tak tam bude pořád stát, pokud nebude to nutný, pokud se neřekne jinak, tak tady bude pořád stát a bude se pořád doplňovat. Bude se pořád doplňovat. Doplní se úplně doplný. Znamená to, že tady ten jeden hopor bude plný, ale ten vozejk jako takový se úplně doplní. A jakmile to klesne uh, někde tady, Respektive tady ta furnejska, jakmile něco málo vypálí a klesne to pod určitou úroveň, což se podíváme teď, já tam hned odeberu půlku, tak to znamená, že se zap, spustí ten signál a spustí se ten vozík a začne doplňování. Zase do té doby, dokud to nenastoupá na těch našich 54, protože pak, nebo 55, jo, pak se to vypne. 54, je to ještě podle mě zapnutý, je to ještě zapnutý, jo, ale jakmile je tam 55, bude nám o jeden víc, tak se prodlouží ten signál, vypne se to a doplňování se vypne. A znamená to, že v podstatě celým tom systému bude 55 jako i tomu, což má tady to funguje. My každopádně potřebujeme udělat ještě jeden okruh a to je vlastně celý, co k tomu potřebujeme udělat, aby jsme taky poznali, kdy tady ta čestka je plná. Což znamená, já tady z té čestky potřebuju vyvést signál, který povede třeba tady dolů, dejme tomu. Ty krásno, dneska to je jako hodně náročný díl, už natáčím mimochodem lidi, už natáčím hodinu 20 dneska, jo. Fakt to strašně trvá, ale já to potřebuju tady s tím něco udělat. Tak, takhle. A my se potřebujeme dostat třeba do takovéhle fáze, dejme tomu, jo, že tam bude tolik bambusů. Že když tam bude tolik bambusů, tak díky moc, díky, díky, třeba tolik, a přestane doplňování. A to je jednoduché, to uděláme jednoduše, takže tady vezmeme redstone dust a pojedeme prostě pojedeme prostě tady dolů, což má asi tady klidně dám takhle. A takhle to, tak tady ideálně já se potřebuji nějak jako podívat, jak jsem tady dole. Respektive já potřebuji ještě udělat jednu věc a to je to, že tady předěláme tady ten doplňovací systém a předěláme ho tak, že nepojedeme tady ze spoda, ale pojedeme co nejvejš ze zhora. Já potřebuji teď na tu úroveň, na která, která se mi jako hodí, což znamená tady odsaď, já vlastně, jak je tady ten hopper, tak tady odsaď já povedu signál, tady po, nebo povedu takhle s, hoprovej ten, který povedu tudy a doufám, že ho dovedu do nějakého správného jako bodu. První úspěšný nález máme za sebou, protože jsem našel tu starou chodbu lidi. Tu starou chodbu, kudy jsme šli, jsem našel, přišel jsem tady odsud, což je skvělý, což je fakt dobrý. Tady jsem se dokonce vyhnul i těm, i těm hoprům, který jsem tady, aby to jako neblokovali náhodou. Což mi připomíná, že tady bychom to mohli nějak osvětlit aby to tady nebylo to. Takže tady to takhle osvětlíme. Je to z toho důvodu zase jednoduše, aby tady náhodou jsem ty hopry neovlivnil. A já v podstatě potřebuji tady jet jenom dolů do té míry, dokud to, to, bude svítit. Jakmile to přestane svítit, tak to je přesně moment, který já chci, že v tu chvíli mi to zahlašuje, že to je vlastně buď málo nebo moc plný. Takže já tady potřebuji teď takhle jít dolů, úplně jednoduše. Tady to zatím pořád stačí, pořád to zatím dosahuje, což je bomba, to je bomba, úplně takto, tady šup, Hle, a tady už to nevystačí. Tady už jsme v úrovni, kde to nestačí, což zase, což je super. Takže já si to tady takhle pěkně prodloužím. A tady to je přesně ten moment, kdy já si řeknu a zastavujeme doplňování. Jo, pokud je ta česka takhle plná, tak zastavujeme doplňování. Stačí to, už víc nepotřebuju, víc už doplňovat nepotřebuji a je to hotový. Jo, pokud by tady trošku kleslo, tak se zmenší signál tady dole se to jako zkrátí a tím pádem to uvolní ten hopper, který bude tam někde dole a řekne si to, a ah, jasně, české je trošku prázdná, takže ji musíme doplnit. Takže to je vlastně takový to základní gro tady toho systému, což znamená, teď ta Česká je dostatečně plná, svítí to tam, kde potřebuju a já už teď jenom potřebuju udělat to, že tohleto nasadím na nějaký hopr, který bude tady. Který bude normálně tady, tady úplně u toho, těsně u tohohle, tady té opakovačky, kterou tady můžeme klidně nechat, bude, ta bude funkční a tady bude hopr, takto, 1, 2, 3 třeba, dejme tomu, a do toho bude směřovat tady ten signál, úplně jednoduše, tady ten signál, jako takhle vidíte, tak v podstatě já ho jenom tady vezmu, úplně jednoduše a navedu ho tam, kam potřebuji. Teď už to jede. Teď už jede. tady ten je povolený, sype to tam, jo, sype to nahoru, kliká to tam nahoru, tam to někde střídí A pozor, Česka už je doplněná šup. zmašnu tohle. A tady ten frér je zastavený. Je prostě zastavený, nic se neděje, zůstane v něm to, co v něm zůstalo, což je OK. A celý to stojí, nedoplňuje to a zase klesne. Jo, a zase tam klesne, zase doplňuje, zase tam klesne. Tak se zase začne doplňovat tady odsaď. Zase tady z toho fréra to vezmeme. Jo, v pohodě, v pohodě úplně. A i české doplněná a zase, zase to zastaví. Takže pohodička, což má tady ty hopry vůbec nepotřebné, No a my tady už jenom velmi jednoduše uděláme tu naší, tu naší tu, že jo, tu naší zásobárnu. Ta bude přímo tady. Což má tady přímo bude zásobárna která bude takhle, ta bude tady takhle, šup, šup nahoru a ta bude tady takhle někde nahoře, ideálně přímo takhle pod tím, do této navedeme potom tam voce z toho ledovodního tunelu, což má tady takhle, já potřebuju udělat zásobárnu, nevím, co je tamhle, to je hopr, jo? A já do této zásobárny jenom přivedu vlastně ty ty, tady to bude celý stát, tady to všechno bude držet a jediný blokovací bude takhle, což znamená, já strašně zredukuju, ale strašlivě zredukuju ty naše ty, jo, ty naše, potřeby na ty hopry, ty hopry budou zvětšinový jako prázdný, takže tím pádem máme jako strašně vyřešený problém tady s tou farmou, tam už potom jenom zapojíme vlastně vozejk a celý tady ten systém, týmo, celý tady ten systém je vlastně hotový, takže a já bych teď potřeboval jít třeba tady tudy a ideálně najít něco zajímavého tady, jo. Hele, tady jsme, tady jsme někde, kde nevím, kde jsem, tady nevede někde ten signál, jo, vede. Což znamená, tady jsme poměrně správně, já bych hodně teoreticky mohl jít i tudy, si myslím. A možná bych se dostal na nějaký správný jako někde tudy, co? Oh yes. oh yes, Jo, tady jsem správný, což má potřebu klidně ještě vejš tady. Parádní práce. A já to vedu tady odsaď. Jo, tady ten bude vyfiltrán já to vedu tady odsaď, což má potřebu tady klidně úplně rovně. A měl bych se dostat tam, kam potřebuju. Noise. Je to tady? Je to tady to tady. Je to tady, lidi. Tady to takhle prokopnu a tady někde, když půjdu, tak bych to měl najít. Tak bych to měl propojit, tady ty cestičky. Jo, když to představíte, tady ten hopřík mi to veme, ten tady filtruje bambusy, vyfiltrujeme je tady do toho, tady tady máme nějaký kameny, což nechápu, co tam dělají. A tady už se plní bambusy, jenže já tady nebudu mít česku, nebo můžu tady klidně mít česku, což teda nechci mimochodem. A bude se to plnit tak, že to přejde tady do toho našeho systému tudy, a bude se to držet tady, což znamená zdrtí většiny, ty hopry, které už tam jsou, tak budou prázdný. Ty hopry, které to navádí, tak budou prázdný, protože to bude plný až tady. Takhle, tak. Huh, dobře, ok, je to trošku složitý možná, je to trošku dost složitý, ale věřím, že jste to nějak pobrali, že jste to pochopili a v příštím díle tady to doděláme, kompletně to zprovozníme a ještě začneme stavit ten náš autosklad, protože to bude podle mě, nebo ten přeplňovací sklad, protože to je podle mě další jako velmi důležitá věc, díky který, potom jo a tady my můžeme rovnou vylíst, takže má, tady, má, tady máme krásně i technický jako přístup, tady to dáme takto. Ha, ty brdě, je to dneska nějaký extrémně dlouhý. A já si tady v podstatě můžu udělat jenom to, že tady si udělám ten, ten sklad, že jo? Ten sklad bude tady. Tady to bude takhle držet. Počkejte, tady to takhle pěkně zadělám, takto. A tady zase nad tímhle letím. bude takhle z čestka. Jo, ta nebude takhle, teda, počka, takhle, takhle. Teď mi tam vlezla, což nevadí, což nevadí, já si ji tady někde vemu. Tady zůstane. Jo, a tady zase nad tím bude další čestka. Jo, a takhle si já ten, ten sklad jako takovej vlastně budu plnit až tady, což znamená všechny ty hopry, který to povedou, ty já to tady mám nějaký zabagoní, všechny ty hopry, který povedou tamhle odsuť, tak už budou prázdní, protože se to bude ukládat až tady nikoli v, v nich, což je ten základní jako point toho, proč to takhle vlastně dělám, jo, že ta, ta, to stanoviště nebo to, ten sklad těch bambusů, ten předsklad bambusů bude vlastně tady. Takže já tady udělám další, jo, zase tady udělám takto, jo, teoreticky můžu tady do toho udělat ještě, jo, tady to můžeme klidně zaplnit, takhle, tady to není nutné mít takhle. A já to rovnou zapojím, já tady lidi rovnou zapojím, ať to máme hotový, což znamená tady, já ještě do tohohle udělám znova takhle jeden, tady znova takhle, ačka, takto, a to si myslím, že už je ta správná vejška, je to nějakých pět čestek, pět čestek a tady uděláme prostě a jednoduše, teoreticky, hodně teoreticky, bychom tady mohli udělat taky ještě ledovodní dopravník, tam to jako vyplivávat, ale myslím si, že tady takhle z těch pár hoprů už to jako neovlivní a v podstatě do toho můžeme to kdykoliv ještě rozšířit, zvýšit nebo tak, Mara. tady bude něco, co tomu vadí, ne, tak to, tady také dáme ty hopry, tímhle tím způsobem a ty hopry vlastně navážeme tady odsuť. Což má tady takhle, já to propojím, Tady tu česku klidně dám pryč, tu tady vůbec nepotřebuju. Tady pravda to skladiště máme trošku větší, ale to si myslím, že zase tak jako nevadí. A v podstatě já potřebu udělat to, aby tady odsud šel rovnou, což je mimochodem ta správná vejška, tady z toho, aby šel rovnou. Já to můžu klidně napojit takto, hodně teoreticky. Šel ten systém tady do toho rovnou. Je to úplně stejná vejška, kámo, tak to je skvělý. Takto, tady, tady, Jo, tady to ten item neprosaje, ten item to prosaje až tudy, já to udělám takhle třeba, ať to máme jenom tak jako pro zichr. Doufám, že mám dostatek hoprů, 16 ještě, tady do toho, počkej, tady to můžu dát pryč, to jsem možná měl nechat, ten blok jsem tam měl možná nechat tady, tak to, tak, já říkám to dobře, Jo, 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 je to dobře, je to dobře, lidi, je to dobře. Což znamená, že teďko, moment, já tady potřebuji vyskočit, je tady v tom něco, ne, to je prázdný. Ok, tu můžeme dát pryč. Já tady potřebuji udělat tohle, já tady potřebuji udělat tohle, že ty budeš směřovat sem. Ne, takhle. Takto. A poslední. Poslední hopr, který bude směřovat takto. Takto, což znamená, teďku tady, až se vyfiltruje bambus, takto. Ty, počkej. Počkat moment. Moment, moment. Je to tady všechno správně? Jo, tady už to jede, ale proč to tady tyko nefunguje? Nebo respektive, až se tady vyfiltruje bambus, tak to začne vyklikávat tady do toho a tento bude posouvat dál. Tento bude posouvat dál. Projede to tady těma hoprama a projede to tady sem do tady toho předskladiště, který bude až tady. A to je právě ten, to je právě to, že ty hopry nebudou plný, že ty hopříky budou prázdný a vlastně ten bambus nasměruje až sem. Tady, jak vidíte, přibývá bambus, je to zavřený, protože nahoře je to doplněný a všechno funguje. Všechno funguje. Vím, že dnešní díl byl možná trošku zmatený, ale tady to je naše předskladiště. Ještě to tady v příštím díle doděláme, ale jako základ je funkční. Tady to můžeme potom doosvětlit a podobně. A až mi tam prostě a jednoduše klesnou itemy, tak ono je to samo začne doplňovat, protože to tady pozná a tak. Tyjo, jestli jste to nepochopili, tak se nedivím, protože možná to bylo dost zmatený, ale věřte mi, že to je fakt super nápad tohle, že to je fakt dobrý, tady to potom všechno můžeme ještě jako zadělat teoreticky, protože tady vůbec nepotřebujeme jako mít takhle, takhle tyhle ty díry, všechno tady osvětlit, prosvětlit, uhladit, upravit, aby to tady dávalo trošku smysl, ale každopádně lidi, pro dnešní díl to bude všechno. Musím říct, že už teď mi přijde, že ten svět jakoby fakt jede mnohem líp. Kdykoliv teď už přijede bambus, tak už se začne ukládat tady, což má cokoliv přijede z bambusu, tak se začne ukládat tady a jakmile mi tam klesne bambus pod určitou úroveň, tak se mi začne doplňovat. To je vlastně celý to základní gro. A ten bambus se tam potom bude, jo, jakmile tady ten bambus trošku klesne, což si můžeme vlastně ukázat, jakmile tady je v té česce, dejme tomu, že ubereme půlku, tak to možná, jo, počkej, ono to nezačne plivat tady, že nám tady tu torčku. Moment, tak já tady dám ještě torčku, Tady udělám takto, tady dáme ještě blok, takto, a ještě potřebujeme jednu torčku, tady, a dá to takhle venku prší, ale to nevadí. Takhle, a teď by to mělo jít. Tak ještě musíme obrat, hele, šup. Teď by se měl signál zkrátit, a tady to by se mělo spustit. Tyjo, je tam nějaký problém. Signál tady, jo, on je tady, ten signál pořád jede. OK. Což má signál pořád není jako dostatečně dlouhý a tady to je všechno ready. Tady já to zkusím sválně doplnit. Tak ještě, ještě, jakmile to klesne, ještě ten signál musí klesnout. Dobře, to je jako chyba, kterou, to není chyba, to je... To je prostě tak, tam se to dá i nastavit to, jak moc chceme, aby ta čestka byla plná, jo, to je taky jednoduchý. Takže ještě ubereme tady třeba dva a teď by se to mělo určitě rozjet, jo, a začne to doplňovat a začne to doplňovat do té chvíle, dokud tady v tom nebude nějaký počet bambusů, teď se to třeba vyplo, Jo, jakmile tam pod určitý jako moment klesne, tak ono to začne doplňovat. Sledujte to. Jo, teď to doplňuje. A jakmile to doplní do určité míry, tak si to řekne a jasně, dost, rozsvítí to dole a je hotovo. Jo, teď on to nesvítí, a teď se to rozsvítilo, což má, teď si to uvědomilo, že už je to plný a zůstalo to stát, což má, dál už se to nedoplňuje, je to opět z toho důvodu, aby to prostě nebylo tam přeplněný, aby to všechno jako mělo ten svůj řád a systém. Tak jo, lidi, já už to nebudu kecát. fakt už to pro dnešek stačí. Bylo to mega náročné, dneska doufám, že vás to i přesto bavilo, udělali jsme spoustu práce, fakt jako brutálně moc práce v dnešním díle. Opravujeme skladiště, opravujeme to. Už teď ten, ten svět běží líp, jak vidíte, je tam pořád 60 FPS. Odstranili jsme nějakých, jo, nějakých 150 entit, což je super. Ještě tady vidím nějaký rezervy, které možná uděláme, takže to všechno ještě dořešíme, doupravíme. Pište dolů do komentářů, děkuji moc za zlídnutí, mějte se fajn. a vidíme se příští týden. Čau.